Čau lidi, tady Matěj a tohle to bude rekonstrukce národního rekordu 6,94, který se mi povedl na Prague Open. Scramble i řešení máte v popisku. Scramble je ze stránky speedcubing.cz, kde jsou výsledky. A bylo to na téhletý kostce, čili Moyu Tanglong. Jak vidíte, scramble je hodně jednoduchý. Chtěl jsem složit tady ten X-cross nějak, ale potom jsem si všiml, že se dá dobře využít tady ten blok s touhletou hranou. A potom ještě zbývalo hodně z inspekce, takže jsem zjistil, že poslední pár bude tady ten. Takže jdeme nějak na to. Prvně jsem odsunul tady ten blok, aby se neporušil. Potom jsem složil oranžovou a simul blokem. A teďka, když doplním tuhle hranu, tak už bude složená. A ten třetí pár, který byl taky naplánovaný, dvakrát pravou sexy dozadu. A teďka poslední pár levačkou, možná byla trošku pouza před OLL, ale byl to White Soon a PLL bez OFA. Takže jsem hodně rád, i když to bylo takhle easy, hlavně i z nervového hlediska, protože v tom průměru byl první slov 12, což není zase tak nejlepší, potom 20, takže už jsem měl započítaných 12, ale potom se mi povedly poslední tři slovy, čili 9, potom 6 a potom zase 9, takže se započítanou 12, low 10 a VG. Ale jsem rád, že se to povedlo, že jsem udržel nervy i po tom národním rekordu i po započítaný 12, takže jsem spokojený. Díky za zhlédnutí tohohle videa, u nějakého dalšího videa, ahoj.